Čau lidi, já vás zdravím, tady je Xany a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsme tu z LOLka a já hraju Jinx jako AD carry, ale tady týpci měli nějaký fail, že pikli double smite, protože jeden psal ať jde top a jeden psal ať jde zase jungly, takže to se kouknu, jede mi to krásně, tak a já si myslím, že můžeme teda začít, takže jak se říká, Jinx hraju jako AD carry a supporta mám Volibeara, je to solo queue, takže snad se to neposere, hlavně ať to neposeru taky já. Doufám, že se mi to... tady nechci být. Netref mě please, tou pasivkou. Hodna. Tak a Jinx má samozřejmě koupenou, proti nám je Quina ve free picku, ale Quinu se musím přiznat, že tam mi padla z mystery. Tak, máme proti sobě Nidalee, takže já mám lepší, že mám zase jako toho tanka, že to mám zase já výhodu. A Jinx, ta mi pomohla hodně, s killama se vším. Už jsem docela jako drobet vyučený. Tak, ježišmarja, helpnu. Ne, on je de fakt jeden jungle, protože proti nám samozřejmě je to normálka, tak oni pikli duo top. Ty vole, hraj ty debile. Debile, hraj. Hraj, tak. A já jdu farmit, jinak jsem teda 30 level. Silver 5, to si pamatuju, jak jsem natáčel video, že jsem back, jak jsem ukázal, super. Aha, oni si tam takhle zmrdí na ně počkali, jo. Tak. Zatím je takový korán. Tyjo. Zase do něj. To je chudák. Tak Vina teda moc nevyužívá pasivku. To mě štve to blinded, protože nám to dává misi. Protože LOLko v češtině nesnáším. Děláš. V klidu. Počkej, tak kdo je teda jungle? Ty vole. Jsou retardi. Dobrý. Takže máme killa, jako musel jsem se flashnout, to mě drobet mrzí, ale tady pěkně. To nedám, sorry kámo. Sorry, ale díky. Ne, táhni. To je debil, vole. Naštěstí. Ani. Bekuj. Dobrý, on to tu hlídá, takže ještě, že to vydělám, tu si tu killuju creepy. Jsem ty svině. Mrcha jedna. Ona jde AP, no tak to jo. Jen tak dál. Že zatím to vypadá cool, tato, že enemy Jinx, teda ne Jinx, je to, ano, tam to byla Jinx, to je proti nám Quina jde AP, takže to je celkem v klidu. Ne, žádný surrender, zapomeňte. No aha, takže oni ten bot nafídí. Ale... hlavně abych to nezakřikl, že to nafídím já. Asi ještě do toho vlezu. Please, nechte ten top. Že mají killy oni, ne ta LeBlanc. U nás mám kill zatím teda jenom já. Tak. Teď jsem
úplně zapomněl, že natáčím, tak... Ale... Ne. Oni nám to pokazí, tu hru. Ne, to jsem nechtěl. No, tak hodnej. Mhm. No jo, no, 1-5 samozřejmě. Jestli to takhle půjde, tak... Fakt. Jako, asi to vydám. Ty vole, reporty, víš, co to je za kidy tohleto? Bad heals. Ta dostává takový na doty. Když jde AP. Ale jako v klidu. V klidu, holka, v klidu, jo. Super. Tak já jdu backa kvůli healům a koupím asi BFko, nebo tady to začnu stavět. Ne, koupím BFko. A jeden potion. Tak, a jdeme dál. Tak, jdem backa, teda ne jako, myslím backa teď jako zpátky na lineu. Oh, pěkně. Oh, stáhni. Lol. G. Dobře on. Tak to se povedlo. Troll. VP. Dobře on. Jede furt AP. Jsou ty ode mě cena dostávají těma kilomítlem. To mám rád, Jinx, tohle miluju. Jinx byla vlastně můj první čem za 6-3. Když farmím, tak mě nechte aspoň farmit, ne? Ty vole, ten Warwick s tím kokotem druhým. Fakt jako. Moc jako nelazituju, takže... Ale to jsem nechtěl. To je jedno. A jako Včko se chtěl. To je... Ach jo. To je loose. Fakt ale. Hele, houky. Oh, rip. Drej. No ale ten zdrej, backuj. Nehoď po něm ten spír. Please. Něco na krytky. Oh shit, to jsou profíci. Tyjo, že by to vypadá nějak dobře teď. Abych to zase nezakřik, jako. Vy ty to nerozjeli. No což nerozjedou, když má 0,5. Ten Olaf je na tom dobře. Yes. Jasný. Oh, rip, please. Tak, nech mýho sapíka. Oh, LB. Já jdu zpátky na tento noc. Jdu sem. Čekala to je. Když k ní přijdu já, ona má 0,3, ne? Nebo 0,2? 0,3. Tak, pojď ty mrško. Počkej, asi počkáš, protože budeš chtít pušovat. Svině. No, tak nechceš, no. Nice critics. Tyhle ty playe za Quinu nech pochopím.
Tyjo, pěkně. Pěkně. A naserte si. Takže pro nás je jako zatím hra docela pěkně dobrá. Ale pro ten top, jako hej, ale my vyhráváme, ale já se zase bojím, co oni, když top a mid, tak to nám stačí, teda bot a mid, tak to nám bude stačit, že jo, ale hlavně, ať hrajou defenzivy, teda, no defense, počkej. Kde jsem ten panťák, určitě, že jo. Menči sem jdeš, hajzla. Kde jsi? Není tu. Jsem myslel, že sem jde ten Pantheon, tak asi nejde, no. Hej, už je tu zase moje láska. Hej. To už se, jo, nedám. Díky. Krásně. A jako za to může jít taky sap. Ne, počkej. Jo, ale počkej, já mám TI guys. Za co děkuješ, si prostě profi, ne? Jo, a já musím měl jít nakoupit, ale já tu chci ještě vykilit. Aspoň jednou. Ty pojď. Aha. Hodný. Já za tu Jinx už mám nějaký play zahraný. Pojď sem, svině. Já si jdu teda něco nakoupit, hlavně ať nechcípne Volibear. Tak a já si koupím tuto srajdu, já nevím co spíš, nejdřív tohle, já teda vždycky stavím. To, že je to dražší a nejdřív si myslím, že se hodí to. Tak. A jsem rád, že hned když je natáčení, že se mi něco takového podaří, takže... Tak a kouknu se, všechno jede super. Krása, krása. Zvuk jede super. Tak, přes co to natáčím, to nebudu říkat. Tak, a teď budou nový čempy, tak jsme zrovna domluveni, že se navzájem givne mystery, ale nejdřív on bude mít RPčka, takže mě to pošle, já mu to pošlu potom deal. Takže mu to jako třeba tak za 2 měsíce, protože já jsem teď vyhodil fakt ty peníze za toho Watch Doga a takhle jsem si vybavil znovu počítač. Tak, hele. Svině. Oh no, backuj, kámo, ne. Ne. Já to mysnu, kurva. Já vím, že tam to nebyla ona. Jako vím, že tady byla jiná ta LeBlanc, ale byla ta fake. Jo, ale to mě naštval, že jsem myslím to účko. Mě štve.
tak tady být nechci. Ne, ten slon je tady pantík. Ne, Reaper, ne. Tak to bylo hodně hnusný. Tam hezky jako to chci dofarvit. A jako já bych solo toho Nasu se zabil, ale to by tam nemusel být oni, že jo? Nesměli být oni, ale tyjo, ten Chagan mě teda pěkně nasral. Pojďte. Pojďte, guys. Guys, jdem. Oh, to je taky boží tenhle ten fist. Tato neumí tak vina. 0,6 no. Hej, počkej, ne, já už to můžu koupit. Super. Tak a já jdu. Pojď. Oh. Jo, ale jede taky. Ona se backla. Tak ti mu asi dělal live, no. Oh. Chudák. Půr. Ne, 2 Rka jsem nechtěl. Ne, please. No! Ty vole! Ne! Děláš prdel! Vikily, please! Warwick! Jo, aspoň že tak. Ty vole, já jsem... Tak to jsem nechtěl tohle. Máme G. OK, tak pušnem tohle. Jo, tak ta hra zatím vypadá hezky. Svině. No tak pojďte ze zadu, ne? Jste dostali. No pojďte, ne? Sorry, kámo. Sorry. To já jsem asi mrtvej, co? Ne, Fizz, please help me. Ne! Díky, Fizz. Díky, taky hodná si kvina. Ty vole, to je retardace. Ty vole, já už nevím, jak jestli trolí nebo to hraje vážně. Že já už nedělá hodně killů. Tak. Zatím se nám daří, co jsme rádi, no 27-18. Vypadalo to 2 smajteři, co si říct, ježišmarja, to bude feat. A myslím to povedlo. Lol, to je troll, ne, nedej mu kvečko, to je píčus. Bylo hnusný káz, co? Ne! Jaká surprise. Tak drží hubu. Tak. A jdem. Svině, vole. Sorry. A já umím tam prostě... Co?
To je svině. Hej, ale to bolelo. To dal nějaký damage. To je RIP. Ještě tuhle, ale ty beky. To neměl dělat. LOL. Se mu povedlo, aha, já jsem nevěděl, že budeme triple kill, no tak to jo. A i tak kvůli triple killu bych tohleto nedělal. A ne, už mám dostali. Tak zatím build má docela pěkný. To jde. 46. OK, Olaf. Tak. Vypadá to dobře, ten Warwick už se to snaží vylepšit, Olaf ten je na tom dobře. Ty nebekuj, vole, kámo. Bekujte to. Ne, jste neměli. Oh shit, ale tyhle ten face kolik má? Aha. Svině. Musíš ještě stihla zabít. Že si do toho vlezeš takhle. Tak. Tak tohle si beru. Tak. A zatím to jede 17-3 v pohodě. Ještě tady tohle mrtvý dál. Tak. A jedeme dál. Tak hele. Nějaká zase tahleta. Bolí, co? To už ne zase, jo, v klidu. Ty si do něj klidně jdi, ty máš nějak podobný skóre. No, říkám, je tvůj. Shit. Šel zpátky, ne? Kill you, I wanna shoot you. Jak to je přesně? Nerozumím. Please? Ne! Kill me! Já zase takový lakerský. Počkej, tam jdu taky. A dobrý, mají. Moje. Tak to je asi win, hele, to vypadá. Ne, tohoto. Tak, počkej. 3K. Tak to si počkám ještě. To ještě počkejte, hoši. Tak, Frozen maletu si koupím. Ne, počkej. Tak, teď potom pustím ještě tohle. Tohle ten shit a jdeme dál. Chtěl by to potom ještě ty boty asi jako poslední item. No, boty bych měl mít dřív a já jsem jiný, no, je postavit. 19.3, no, tak to je pěkný. Farma může být lepší, ale jde to. Tak, já jsem teda rád, že se nám tato hra podařila, teda aspoň daří se. Vidíte moje zkušenosti za tu Jinxku, ale mrzí mě, že ta Quina jako to neumí. Mohlo to být fakt lepší proti tomu AD carry, mohlo to být víc zajímavý. Ale no co se dá dělat, počkej. Solo asi nedám, co ještě s takovým itemem, to nedám. Třeba lepší lifesteal, co bych potřeboval ještě ten Infinity. Hej, já nevím. Mě to asi čekají. Jdem. Oh, RIP.
měl účko, ale já jsem si radši pro to plošnu. To je laker. Jsem vykylý, tedy. Aha, to jsou krytky, no. Barona. Tak já ho zkusím zatím jolu dávat. Tak. Zatím se ho dáváme. Ale tu pomoc bych potřeboval. Solo bych ho nedělal, to už vidím. On si jdu beka. Ale tak špatně to smajtli, tak to mám já. OK, a jdu si beka ještě teda pro něco. Nějaký criticals. Počkej, ale no super. Poslední item, no počkej, já mám ještě místo na 2 itemy, no tak to je super. Tak já jdu killit, ať máme many a killení. Teda many a killy. Hovno killení. Tak. Vůbec je to krásně bezhlavý. Nej. To je debil. On si dá účko na to. Kámo, ty budeš mrtvej. Počkej. Ne. Už to zase. Ono by, možná by, no on má ty tanky. Pojď ty svině, vole. IPU. Ne! Ty vole. On si dá účko. To je debil. Si dá účko. Ty vole, já si myslel, že ho to zabije. Ne. No jako. Tak. Jeden bomby. Hello. Mám jen 21 kg za tu Jinx. Mohlo být to lepší. Tak se zatím ušle. Tak KS Turet. Yes. GG. Easy. Tak, já si myslím, že to teda bylo super. Mně se teda tahle ta hra líbila. Natáčí se to. Video, jsem se koukal. No, mám to nahraný. No já mu to acceptnu. Tak a dám honor našemu týmu. Protože tato hra se nám povedla. Work, dám teamwork a to be friendly. Tak, takže toto je všechno a já bych si chtěl teda s vámi rozloučit. Příště ještě vyberu, co budu hrát, takže se zatím mějte a sorry, to jsem nechtěl. A čau.